Takže lidi, čau, já vás vítám u novýho videa. Dneska jsem se asi zbláznil, ale no, jak bych to řekl, jsme v Ridge Paradise, vole. Což znamená 3-metrový dirtový skoky na tomhle celopérku. No, a no, asi jsem se zbláznil. Kurva. No, no, takhle to vypadá. Jdeme jezdit. Jsem tady poprvý. Poprvý dirtový skoky, poprvý airbag. Držte pěst. Dík. Ty pičo. Nechápu jak, ale je to tam. Takže dobré. Známý youtuber. Byl to ten známý youtuber? Byl to ten známý youtuber. Jak se jmenuje? Lukas Sakul. Jo. Dejte mu odběr. Dejte mu odběr. Like, okomentujte. No tak, prvních 5 jíst na týhle mega rampě máme za sebou. No a jdem tam asi zkusit hodit nějaký trik, takže přemýšlím, tam hodím tabla. No a později třeba mě napadl takový neknek, protože to já se nebudem pustit nohu a uvidíme, no. Víš, že furt padám strašně vytuhlej, ale tak to se doladí, že jo. Pohodka. Jdeme jezdit zase, že jo. Jak jinak. Dík. Hej, nejlepší table, co jsem kdy dal. Pojď zatáni! Zatáni. Jednou jsme ho dali, dáme ho líp po druhý. Tady to si počká, on ještě spadne. Jo. Dáváme si pauzičku, já jsem docela spokojený s tím one-handem. To docela jako za mě ujde, protože jsem ho nikdy nedělal. No-foota tam nedám, protože mě to nějak nejde dohromady teď na tomhle skoku. A bečko si nepočítejte, to je jako moc. A nic jiného asi nic ani nechci. Já jsem spokojený. Tak tohle, až se ti vybije baterka. Ale... Přesně, až se mi vybije baterka, to se jako... Dal jsem ho fakt, ale... Ale jak si nevydalo, no. No. Ty vole. Jaj. Jaj, nevadí. Tak zkusím pustit tu levou. Ne, tak to nepustím, vole. Thank you.
Jo, je tam levá čupka, vole. Teď to spojit, vole. No to bude průser. Kurva. Čím dál víc si říkám, že hele, když pustím takhle krásně tu pravou, kdybych ji mohl zkusit dát za sebe, to je ještě jedna věc. No, pak že bych dal toho no-handa, tady na to času je dost. Hele, nechte se překvapit, ale já to vidím, že to tam prostě padne, je vám to jasný? Je vám to jasný, vole? A ty tady dej odběr, ty srnáči, co se tady ještě nedal. A když to tady dal, tak seš hodnej, děkuji. Je tam, vole, dotknul jsem se rukama s dvárama, vole. Hejď. Že já si myslím, že pro dnešek mám kurňa splněno. Z ničeho tady dát vole no-handa, vole spokojenost. A teď už budem skoro končit, ale dám ještě pár jíst. No, nic se nemá přehánět, kašlu na to, další jízdu nedám. A děkuji, že jste se dívali, fakt, že se vám líbilo video. A já tady Rich Paradise. Děkuji za možnost si dát airbag a bylo to fakt topový. A já u dalšího videa říkám zdar.